Přes různé zvláštnosti a krásy suchozemského povrchu na Seychelských ostrovech zůstává asi tím nejlákavějším poznat mořské hlubiny v jejich okolí. Seychely nabízejí potápěčské lokality v hloubce od 8 do 30 metrů. Jsou tu tedy možnosti pro potápění začátečníků i zkušenějších potápěčů. Na Seychelách je možné potápět se v průběhu celého roku, ale nejklidnější je moře v období od března do května a od září do listopadu. Během těchto měsíců může viditelnost dosahovat i neuvěřitelných 30 metrů a teplota vody je přibližně 29 stupňů, což je pro potápění více než příjemná teplota. V klidnějším moři můžete také pozorovat větší rozmanitost ryb a mořských živočichů. Korálové útesy jsou jedním z biologicky nejproduktivnějších a druhově nejbohatších ekosystémů naší planety. Vyskytují se v tropickém a subtropickém pásmu podél celé zeměkoule. A to především v hloubkách od hladiny do asi 50 metrů. Některé druhy rostou ale i hlouběji. Optimální zóna sahá do hloubky pouhých asi 27 metrů. Důležitá je ale čistá, prokysličená voda s minimem sedimentů a proto se korály nenacházejí například v blízkosti ústí velkých řek. Karety obývají víceméně všechna moře v tropickém a subtropickém pásu a také některá v pásmu mírném. Jedním z pěti druhů čeledi karetovitých je kareta pravá. Je to jediný zástupce svého rodu a druh, který má celosvětové rozšíření. A část její populace žije i v Indickém oceánu. V dospělosti jsou jejími jedinými nepřáteli větší druhy žraloků a pochopitelně člověk. Přestože tráví ostatní druhy želv většinu svého života v otevřených oceánech, tento druh karety je častěji nalézán spíše v mělkých lagunách a u korálových útesů. Spoza skal se majestátně vynořuje několik velkých obřích parrotfish, ploskozubců, které se poznají podle mohutné boule na hlavě. Dorůstají často délky až 1,5 metru. Seychely, které jsou často nazývány perlou Indického oceánu, tvoří celkem 115 ostrovů a ostrůvků, ležících jižně od rovníku. Panuje na nich tropické podnebí, proto jsou porostlé bujnou vegetací. Převažující zelenou a modrou barvu pak doplňují ještě bílé pásy nádherných písečných pláží, které se pozvolně svažují do průzračné vody, jež je domovem pro pestrobarevnou podmořskou faunu. Teplota vzduchu se po celý rok pohybuje okolo 30 stupňů a Seychely tak jsou ideálním cílem pro celoroční dovolenou. Kromě ponorů u hlavních ostrovů Mahé a Pralin se díky rozvinutému potápěčskému biznisu dostanete například i k nevyzpytatelným kaňonům ostrova de Roche. Další skvělou příležitost k potápění představuje okolí největšího atolu světa Aldabry, který je ale od Mahé vzdálen dobrých 1000 kilometrů. K nejzajímavějším ponorům k lodním vrakům patří snadno dostupná dvojice nákladních člunů v zálivu Beauvallon. Obě lodi tu byly záměrně potopeny Asociací seychelských profesionálních potápěčů v roce 1989.
Jejich vraky se okamžitě staly domovem obrovského počtu a druhů mořských živočichů.